Momentálně se nacházíme pod Trojským mostem. Je to podle mě nejhezčí pražský most. Je novej, vznikl před 2 lety a nabízí neskutečné množství pohledů. Minimalismus je cesta, jak odprávět určitý příběh, jak se nezaseknout na celcích, nemít tam příliš mnoho detailů, neodvádět pozornost od toho podstatného, co na té stavbě člověk může vidět. To je minimalismus, jak ho vnímám já. U stavby bych hledal nějaký klidný plochy, který můžeš dát například do kontrastu s nějakým detailem, s prvkem. Můžeme vycházet z toho, že při použití například delšího ohniska ta rytmika prvků může být mnohem výraznější, než když použiješ například širokouhlý objektiv. Když dofotit architekturu, tak si nejdřív zjistím, jak má být počasí. A podle toho můžu usoudit, co očekávat od fotografie. Já mám například rád, pokud svítí sluníčko a je jasný nebe. Já si myslím, že kdyby tady byla mlha, tak ta dokáže ten most obecně jakoukoliv stavbu vypíchnout. Je to jedna z mála možností, kdy lze tu mlhu použít pro minimalistické záběry širokouhlýho charakteru. Poťák je Canon 5D Mark III. Pro focení minimalistických fotek máme objektiv 70-200, umožňuje krásný detailní pohled na to, co potřebujeme. A tady máme objektiv 11-24, je parádní pro focení architektury, kde není dostatek odstupu. Pokud chceme fotit z mírného podhledu, tak bych doporučoval objektiv Tilt Shift, který dokáže i s mírným nakloněním srovnat svislé linie. Minimalistická fotografie není o dogmatismu, je to vždycky nějaký pocit, který člověk z té fotografie musí mít. Je to něco, co od toho očekáváš a co doufáš, že na té fotografii potom bude.